Ahoj, děti! Na straně nadepsané 9, prázdný čtverec, pokračujeme čtvrtým cvičením. Otevírám, čtete zadání, to máte už zautomatizované, prohlížej a napiš. Prohlížíte tady ty motaniny těch čísel, no a. Doplňujete do barevných rámečků čísla, která tam jsou takhle barevně napsaná. Rozumíte tomu? Tak počkat. Ten první ještě uděláme. Červeně je tady co? Jednička, modře, devítka. No a já si myslím, že ten zbytek zvládnete úplně samostatně. Prosím, dejte se do práce. Tak, výborně, pokračujeme dál společně. Tak, tady je červeně šestka. Ha, mo modře, krásně napojená na tu šestku nahoře dvojka. Tak, tady červeně dole šest. Modře tři. A tady sedm. Ale tohle je motanina. Kdo jste tohle to rozmotal? Takže červeně 6. Modře. Takhle velká 0. A zeleně se tady tak nějak krčí, i když je dost veliká 9. Ona je tam trošku světlej. No, máme to tak. Já na 6, 0, 9. Jo, št, no, dobře, máme to správně. No a vy, vy také, no tak to mám velkou radost.